Dobrý den, vážení a milí diváci, posluchači, přátelé, kamarádi a fanoušci akordů Václava Hnátka. Vítejte po 14 dnech u další epizody. A dnes je mým hostem ve studiu novinář kolega novinář Martin Bartkovský. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já děkuji za účast. Martin, krom toho, že ho možná znáte jako moučně promluvajícího třetího chlapce v Kecech a politice, tak ho taky můžete znát z Twitteru, jako, nebo z Reflexu a, a ta, a na Twitteru. Stejně jako do Reflexu píše vlákna reportáží z různých zajímavých akcí, a to bude naše hlavní dnešní téma. Ano, to je pravda. ze mě už si dělají lidi jako legraci, že já opravdu tu laťku toho, kam jdu a píšu z toho reportáž, posouvám jenom níž a níž. No, uh, jo. To si ne, jako teďka vzhledem k tomu, že včera jste byl uh, na fotbale. Ano. Tak já vlastně nevím, jestli to je níž a níž, nebo to asi ne, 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 to ne, to ne, to byla výjimka. Včera jsem komentoval derby mezi Spartou a Slaví ve finále Molkapu, českého fotbalového poháru. Normálně bych to nedělal, ale zaujala mě ta možnost, že tam bude vlastně stejně slávistů jako Sparťanů. a to mi přišlo zajímavý, protože normálně to tak není, ale tím, že to byl ten pohár, tak tam měli ty hostující fanoušci, což byla Slávě, možnost mít právě 6000 000 fanoušků a to jsem si nechtěl nechat ujít a nakonec se ukázalo, že to byla pravda, že to bylo. A u mě tam je těch hostů jako míň teda, Asi jo? 1500, právě. Aha, jasně. Jo, jako že... A 6 000 a 6 000 znamená, že to byla plná kapacita toho, toho stadionu, nebo ještě téměř, mě ne? Téměř, téměř se vyprodali, hmm. ono tam bylo 6 000 slávistů, 6 000 domácích Spartanů a 6 000 lidí z fotbalové asociace, takže já jsem, neutrální. Já jsem, protože mě fotbal nezajímá, to k tomu se možná ještě dostaneme Jasně. v průběhu toho, okay. uh, tak respektive žádný sport mě asi nezajímá, uh, tak uh, já jsem nikdy, uh, já jsem vlastně ten uh, stadion Sparty znám jenom zvenku, mm -hmm. když mm okolo tramvají nebo autem, uh, nebo když jsem byl někde na koncertě, šla <laughs> z ulici, a nebo, a, a když se d, jako ženou davy fanoušků a svítí až nám do Bubenče do oken, samozřejmě já nestaně, jsem, Já jsem v bubenči, tak. no, Takže já jsem, poprvé jsem Spartu vnímal jenom skrze světla, kterými svítili do jo, oken, jo, jo. a po druhý jsem z ní točil nějaký demonstrace na letný a Jasně. pak až teprve jsem tam šel na fotbal. Jasně. Uh, uh, říkám, pro mě to vlastně jako nic není, ale co je uh, zábavnější, nebo možná jako z novinářského pohledu větší uh -huh. výzva? Uh, derby těchto těch dvou jako věčných rivalů fotbalových, reportáž z demonstrace Reichla na Václaváku, hmm. anebo třeba jako soud s Babišem. Já jsem záměrně vybral rozdíl váhy. Tak mě, baví, mě nejvíc baví demonstrace různých antisystémových úskupení, ať už je to Jindřich Reichl nebo třeba Ladislav Rabel nebo lidi kolem komunistické strany, Jiřího Paroubka, všichni tady ty lidi, kteří se vlastně nějakým buď násilným nebo nenásilným a obskurním a podivným způsobem snaží jako zvrátit misky vach v zemi, aniž by si na to troufali jako politickým soubojem ve volbách, tak jediný jejich mandát si snaží získat jako z ulice, tak mě baví sledovat tu jejich cestu v tom, v tom, snažení a lopocení, protože si myslím, že jako v Čechách máme tu výhodu, že vždycky, když tady dělá někdo tady ten antisystémový odboj, že není moc schopnej. A to je to, to, je to naše jediné štěstí, že my vlastně nem máme podle mě tu povahu na ty násilné revoluce a převraty, že vlastně naše nejzajímavější revoluce v dějinách moderních je nenásilná a sametová hmm. a v tomhle my pokračujeme i v rámci těch antisystémových hnutí, takže i když se lidi občas bojej, když slyší pana Reichla vlastně po vzoru Benita Mussoliniho hulákat na Václaváku nebo uh, poslouchají videa pana Vrábela, který říká, že Česko bude bombardovat uh, Rusko jadernýma zbraněma ze stíhaček, tak se možná trošku bojej, ale vy vlastně, když tam osobně jdete a vidíte ty lidi v tváří v tvář, tak no. je to až na hraně nějaký komiky, opravdu jako nechtěný. Jo. Takže to je, si myslím, jediný, jediná jako výhoda Česka v tomhle, že, že tady se ty převraty moc nedějou. Tak fakt je, že když tady byly nějaký hm, pokusy československých fašistů za první republiky, tak to taky většinou byla spíš komedie než, no. než cokoliv jiného. Je to teda, no? Ne, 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 nic. To, <laughs> já se nechci do toho pouštět, tam, tam se pak i střílelo a tak. Ale jo, a To, to bylo no. horší. Znamená to, že ty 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 partičky, já nevím, jako je Reichl, Vrábel a, a, a ty lidi okolo nich, že vlastně nejsou nebezpeční? Nebo trošku jo. No, já jsem nad tím přemýšlel, mě lidi, jak já o tom často reportuju a teď už vlastně díky nějakým výstupům a jak se ty akce vlastně násoby a řetězejí, tak řada těch lidí už ví, jak vypadám. Hmm, I, I na vlastně. těch akcích už si mě i jako všímají a um, nějaký moji třeba sledovatelé na Twitteru se mě ptají, jestli se nebojím, jestli jako nezačíná mít strach vlastně z toho tam chodit a já vždycky říkám, že nemám. Já si nemyslím, že by se něco jako... Dělo na těch akcích přímo, že by jako tam hrozilo nějaký nebezpečí. Viděl jsem, jak tam křičej na Radka Bartonička, kolegu z Aktuálně, mm. jak tam křičej na Kristýnu Cirokovou ze Seznam zpráv, jak tam samozřejmě vždycky nadávají lidem, co mají na sobě loga České televize, ale k násilí se tam nikdo moc ne, jako neuchyluje. Tam opravdu výjimkou byla, byla ta strkačka před tím Národním muzeem, mm. kde vlastně mlátili policisty po hlavách dřevěnýma tyčema, na kterých měli ty vlajky a, a doteď se snaží vlastně tu událost dezinterpretovat, včetně některých politiků Kůhnutí, ano, jakože to byl policií vyprovokovaný zásah. Tak, jo, neby, tak nebyl, mm. protože já na rozdíl od všech těch lidí, co to tvrděj, tak jsem tam stál mm -hmm. a jsem jako jediný tady z těch jako nepřímých účastníků, který tam stál. Natáčel jsem videa, mám přímo natočený ten moment toho mlácení těch policistů po hlavách, kdy až na, na tohle konto oni jako zakročili, tak to se jako nedělo. Takže tohle já se jako nebojím. To, že by ty lidi uh, byli schopni něco zorganizovat. Uh, tak když si vezmeme tři ty nejsilnější, nějaký antisystémový lidi tady v zemi, tak Ladislav Rabel má problém i s organizací vlastního života, o čemž prostě svědčí několik uh, insolvenčních řízení, kterých je členem, uh, respektive účastníkem. účastníkem no, a, a teď je nedávno byl i za, nepravomocně odsouzen za šíření dezinformace o právě raketovém útoku na Rusko ze strany České armády a vlády. Uh, Jindřich Reichl je takový podvodníček, který. Který jako čím dál tím snižuje tu laťku toho, čeho chce vlastně dosáhnout. On úplně původně uh, byl hostem podcastu, který točím, Kecu a politiky, tak byl zhruba před rokem a něco hostem právě Reichl. A my jsme hmm. ho tam donutili říct několik dát, což je vždycky hrozně vtipné, když tady ty falešní mesiášové, kteří se zjevují, když je dáte tváří v tvář nějakému tvrzení, nějakému datu. A pak máte vlastně navždycky už na ně byč, a on tvrdil, že touhle dobou už prostě nebude vláda a že ulice to převezme a že se změní pořádky, že ODS se rozpadne a on, že bude premiér a bude tomu všemu vládnout, že Itálie vystoupí z Evropské unie a já nevím, co ještě dalšího. Tak on to postupně snižuje, hmm. takže tam vidíte, že ta nebezpečnost vlastně jako u něj klesá opravdu v přímém přenosu. Jeho vlastní iniciativou, respektive nečinností, kdy on potom následně vyhlašoval ty demonstrace, pak říkal, že budou blokovat vládní budovy tak dlouho, jak bude potřeba. Což bych jenom rád připomněl, že stále trvá blokáda vládních budov podle Jindřicha Reychla, protože pořád je to potřeba, pořád vláda ne, ne, nepodala demisi. Nikdo tam teda není, oni to vydrželi čtyři dny. V počtu několika kusů, jako opravdu jednotlivců. A Reichel pak změnil tu rétoriku na to, že mu stačí vlastně jenom být zvolen do Evropského parlamentu. Takže najednou mm. se ukázalo, že je to vlastně politický podnikatel, Jasně. podobně jako člověk, od kterého se učil a se kterým má třeba možná nějaké vazby, co já vím, zákulisí. Ne teda přímo tady ty dva, ale e, nějací, nějací kmotři možná nad nimi kdysi stáli, ale to je jenom tak spekulu. A to je to mi okamura. Jasně šéf hnutí SPD, což je opravdu politický podnikatel, který vlastně všechno, co dělá, dělá za účelem rozmnožení svého zisku, o čemž svědčí hospodaření těch stran, které měl mm. před SPD. Takže tohle jsou vlastně tři jakoby nejnebezpečnější postavičky toho těch antisystémových sil v Česku. Takže opravdu vidíte, že to je na hraně nějaký jako komiky, na, většinou tam jde jako o peníze. I vlastně, když ten vrábel uh, před rokem měl ty, tu velkou demonstraci v září, tak uh, pak se ukázalo, že s tím Jiřím Havlem, který to dělal s ním, se jako rozkmotřili, někdo tam něco tuneloval, takže tam taky vlastně šlo o peníze. Takže on v podstatě každý, kdo, kdo tohle dělá, tak mu jde o jeho vlastní prospěch a dříve vlastně. nebo později se to ukáže. Jo, to je takový ten. Um, um, on mod, že mám radši politiky, který kradnu, ale něco po nich zůstane, než hmm. ty, který nekradnou, ale, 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 vlastně kradnu daleko víc, tak vlastně každý politik si v té politice asi na něco, nebo ne každý, ale je to celkem standardní, že si tam jako na něco přijdou i pro sebe, kromě svý jakoho platu, ale ty, který to mají čistě jako business plán, to je teda jako fakt bizárno. Je to zábava sledovat, ono, to, on se, to jo, ono, <laughs> ono se to na ně jako dříve nebo později provalí, ukáže, protože ono to prostě nejde skrýt. Hmm. Tak ten Tomiho ti... nejšli vytuneloval ten úsvit, že jo? Ano, ano, ano. <laughs> jako, je, to k tomu se ještě asi dostaneme, jo, jako k motivacím těch voličů nebo těch podporovatelů a, a k tomuhle, ale um, jako představa, že on jako úplně pochče svoji první stranu uh, a okrade založí si jinou a tu lidi zase relativně úplně volej, je to už bizarní. Ale Hele, on má ty voliče, který nad tím podle mě takhle vůbec jako nepřemýšlej. Jasně. Je to, je to věc, já je teda nechci podceňovat a nechci se vůči ním nějak vymezovat nebo se chráň Bůh nad ně povyšovat, ale myslím si, že tohle uvažování o skrytých motivacích tady těch uh, lídrů, kteří nabízejí jasná a jednoduchá a já dodávám nesplnitelná řešení, mm. uh, tak není tam ta motivace vidět uh, jejich, jejich osobní vnitřní motivaci, ty lidi tam nedohlídnou. A prostě oni jsou jenom naštvaní. Jo. Všichni ti lidé, co chodí na ty demonstrace, jsou prostě jenom naštvaní a vlastně jako, když je opravdu zaženete do toho nejužšího kouta a oni vám opravdu musí říct, na co jsou naštvaní, tak jsou obecně naštvaní na to, že ty politice za tolik nerozumějí, anebo jsou naštvaní na ty politiky jako osoby. Jo, třeba hmm. obrovským nepřítelem všech tady těch lidí je Markéta Pekarová-Adamová, hmm což je vlastně e, předsedkyně poslanecké sněmovny, e, předsedkyně strany TOP 09, která, e, a nechci jako jí ubírat, jo, ale reálně v té vládě nebo na, na, na chod téhle země má vlastně úplně minimální vliv. Ona je to trochu maskot. Zní to ošklivě, ale je to tak. Ne, jako tak je to předsedkyně vládní strany, mají no, nějaké ministerstva no, tak. Jo, takže má nějaký vliv, ale jakože ona přímo by se podílela na to, nebo takhle, že ona by mohla, pokud použiju jako tu oblíbenou terminologii, Markéta Pekerová Adamová nemůže za posrané životy lidí z Václaváku. <těk> to jo. A oni z nějakého důvodu ji absolutně nenávidí. Je to pro ně opravdu s tělesením zla, oni nemají rádi jí, hmm. pak chvilku nic, pak premiéra Fialu, protože On má to jméno, s kterým se dobře pracuje, že tam se používá to fialový hnus a fialová drahota, a fialův deštník a signály. A tady všechny ty buzzwordy, oni používají všichni ty lidé, co rozleskávají ty demonstrace. Jo. Tak Petr Fiala je opravdu taky nese nelibost, Pak samozřejmě Miroslav Kalousek, což je jaký evergreen. No a pak tam Beď jsou. ty tam... už teda v politice není. Přesně tak, přesně tak. Ale on se vždycky vrátí jako jo. nějaký on takový, nějak. takový bumerang a, a potom být Rakušán, jako ministr vnitra, který vlastně na ně posílá ty policajty, hmm. což taky není a, a pravda. Rusím Českou poštu. Přesně tak, <laughs> ruším Českou poštu výbornou a a tak no. Takže Uh, uh, ti lidé mají úplně jinou jinou motivaci a ne, není to úplně jakoby racionální věc, hmm. proto si myslím, že s nimi třeba tolik nepomáhám mluvit a hmm. já nejsem tím zastáncem toho těm lidem na té demonstraci vysvětlovat, že to je jako jinak, hmm. jo, protože prostě oni to vlastně nechtějí slyšet. – Tomu rozumím, no. Na druhou stranu, co s nimi také úplně bude, píšem, že to je prostě nějaký nějaká sedlina, která prostě ne, kterou jsme se určitě se ne. zbavili, nebo? určitě ne, určitě ne. Uh, ti lidé se nedají odepsat, oni tady vždycky mm. budou, oni tady budou i za 10 tisíc let, mm. i když nám budou vládnout prostě džedájové jako <laughs> nesmrtelní nebo to. Oni džedájové se s něm možná vypošlejí líp, ne? ne? U, určitě ne, ne. tyhle ne. lidi tady budou vždycky, jo. Vždycky tady budete mít uh, nějakou jako skupinu lidí, která bude nespokojená s jakýmkoliv vlastně systémem, s jakýmkoliv státním zřízením a s jakýmkoliv člověkem, který bude v politice, už jenom proto, že ta politika je jim bytostně jako odporná. Hmm. A nebo to jsou lidé, kteří třeba nějaké vlastní selhání rádi přenesou. Na někoho jiného, že vlastně za to, že jejich život není tak dobrý, jak by mohl být, může třeba buď město nebo nebo to okolí, nebo právě jako třeba vládní představitele. Takže s tímhle vy nic neuděláte. Určitě hmm. se jich nemůžeme zbavovat, nemů nemůžeme pro ně vyrábět žádné tábory, to už tady bylo. No tak jasně, to ne. Ale, ale... ale vy je musíte mít, teda takhle, vy, vy k ním musíte takhle přistupovat, víte, že je máte, víte, že si jim vlastně nějak nezavděčíte, proto hmm. není úplně rozumné na ně jako cílit. Opravdu, a teď myslím tu nejvýhodnější, Rocenější část jo, té populace, co chodí na demonstrace, diskutuje na Facebooku a tak. Vy vlastně se jim ničím nezavděčíte, takže je zbytečné na ně cílit e, nějaká politická rozhodnutí. Prostě jenom e, tolerujete, víte, že je tam máte a snažíte se jim ten život ne příliš v tom státě. Hmm. Ale, ale vlastně žádným krokem, kdyby Markéta Pekarová šla a rozdala svůj plát, proměnila na tisícovky a takhle to tam dala každému na té demonstraci, tak ani potom by jí neměli rádi. To je jasný. No. Vy jste zmínil vlastně dvě osoby a nějakým způsobem, který se kolem toho motaj, každá z jiné z z strany. A mně napadlo, že je to vlastně obojí hrozně bizarní věc. Jedna to, že. Uh, Jiří Paroubek je dneska ten protisystémový a vlastně dezinformátor mm -hmm. a není to tak dávno, co ten člověk byl úplně legitimním premiérem České republiky. Byť samozřejmě třeba já jsem tehdy ho nemohl vystát, a, a, ale, ale, protože to bylo vyhrocený hrozně, ale byl to prostě normálně zvolený, nebo vlastně nebyl zvolený, on byl premiér to podědil po Grosovi nebo po kom, že jo? Mm. A pak už, pak už ty volby nikdy nevyhrál. Ale každopádně byl nějakou dobu prostě úplně legitimní premiér téhle země a dneska je to prostě protisystémový člověk. A potom se zmínil Radka Bartoníčka, na který ho ty lidi nadávají, jemu nadávají. Já, jsem, já nadávaj. jsem ho nezmínil přímo. Uh, jo, no, že, pravda, mu ty jo, lidi nadávají. A přitom on, a já to ne, ne, kritizovat, byť si o tom, jako myslím, že to není úplně Aha. možná jeho přístup úplně ideální. On je nejvíc ze všech novinářů, který prostě tím lidem jako hodně naslouchají a mhm. říká jim takový to, uh, já respektuju váš no. názor, byť si ten člověk říká, že se mají teda vyvražit Ukrajinci. Ano, ano. a že zrovna jemu nadávají, i když on ne, že by byl na jejich straně pro Boha, ale nejvíc jim popřává sluchu. ono je to úplně, to, A těm lidem je to jedno. To, to potvrzuje to, co jsem říkal. Jo? I u těch novinářů je to těm lidem úplně jedno. I kdyby Radek Bartoníček... Uh napsal uh, něco, co chtějí úplně slyšet, jo? tak uh, oni prostě skrze masírku, kterou tady uh, rozjelo nejenom tady ty antisystémové strany, ale v podstatě i systém, systémové strany, pokud uh, k ním budeme počítat hnutí ano, a Andreje Babiše, který vlastně tu nenávist vůči médiím rozdmíchává posledních deset let, tak uh, ta nedůvěra v média, ale jako úplně abstraktní, do, do té míry, že opravdu nevěříte nikomu, kdo má někde napsáno, že je novinář, nebo má novinářský průkaz, nebo opravdu pracuje pro nějaké médium, je už na takové úrovni, že hmm. i Radek Bartoniček, který doslova jim do očí řekne, že respektuje jejich názor, že chtějí páchat genocidu na Ukrajině, tak tak vlastně u nich nemá zastání, protože je to pořád reprezentant takzvaných mainstreamových médií. Hmm. Oni za to rádi nálepkují pro vládních a pro tyhle lidi už jsou média v podstatě jenom jakoby šiřitelé těch názorů, které je obklopují. Takže nějaké dezinformační kanály, nějací blogeři napojení prostě na, na kremelskou propagandu a tak podobně. Takže vy vlastně nemáte ani jako novinář vůbec šanci se k ním dostat. I když vlastně, i když, je, i když já bych třeba jenom na tu demonstraci šel, natočil video, jak tam někdo mluví a napsal, Konala se demonstrace, bylo tam tolik a tolik lidí, tohle a tohle se tam řeklo, tak by mě stejně neměli rádi. Hmm. Jo. Je to fakt, že oni to berou jako jednoho nějakého, jak to říct, kolektivního satana, který jim šíří věci proti ním, nebo prostě který jim nekonvenují. My oba asi nejlíp dobře víme, že média nebo novináři se během své práce dopouštějí chyb, dopouštějí se nějakých no, no dělají dělaj, nebo děláme často práci ne na to tak 100%, 100 dokonale, jak bychom mohli nebo měli. A já si pak vybavuju, když česká televize, která samozřejmě má to zpravodajství na vysoké úrovni, dala k nějaký zprávě o Ukra krajině a o bombardování ruským e, fotku, ani ne záběry, ale jenom fotku z tornáda na Jižní Moravě, mm -hmm, mm -hmm, což prostě v tom kontinuálním zpravojství je chyba, která se fakt může stát, a že celé jenom jednou je trochu malý zázrak a oni z toho měli další prostě půl roku, rok jako druhý Vánoce, že prostě si to vymyslel, že to neděje ta věc nebo něco no, takového. Byla to, mě... to takzvaně voda na jejich mlény. <laughs> Každej novinář vlastně z podstaty své práce je neustále zodpovědný, čtenářům za to, co dělá na, na tu práci. Já, teď já se jako nevymlouvám nebo nějak se neomlouvám, jenom vlastně popisu, jak to je za posledních deset let se ta profese jako diametrálně změnila. E, ať už sociálníma sítěma, ať už jako tlakem čtenářů, fanoušků, posluchačů, přemístěním toho zájmu od těch klasických médií opravdu na sociální sítě, do videí, do podcastů. Takže my teďka jako novináři, e, ne, teď už vlastně nestačí jenom přijde napsat článek, což byla věc, kterou já jsem se učil e, Vlastně v prváku na výšce, hmm. tak uh, jsem tam přišel a musel jsem prostě jenom napsat článek jo, na žurnalistice. A teďka už prostě dělám strašně moc různých věcí. Takže. Uh, jsem vlastně v tom prváku na výšce se učil jenom psát, no ale potom, když jsem postupem času na té výšce šel do dalšího, dalšího ročníku a pak se dostal do těch opravdových médií, tak jsem zjistil, že dneska už je potřeba umět jako něco vyfotit, něco natočit, něco namluvit, pracovat s hlasem, nejenom s psaným projevem, ale i s mluveným, pracovat potom v rámci sociálních sítí, nějaká propagace toho média, sebepropagace, pouštět se přímo do těch debat, protože vlastně už nestačí dneska jenom ty zprávy tam házet jako linky, protože ty sociální sítě vám to dusí. Takže vy musíte najednou ten no, názor to je, to je a ten obsah jakoby přenášet z části na té sociální sítě. Bohužel z toho nemáte moc peněz, takže to musíte pořád tlačit na ty. Spíš žádný. Spíš žádný. <laughs> přesně tak. Já jsem nechtěl být takhle fundamentální, ale, to je to ale, ale je to tak. je to tak. Takže i celý vlastně můj Twitter dělám vlastně zadarmo, nebo mm. beru to jako neoddělitelnou součást mojí práce. A, a proto vlastně jsme pod neustálým dohledem a neustále společnost vlastně hodnotí cokoliv uděláme. Já s tou hrou jsem smířený, proto to dělám, proto mě to baví a nesu za to zodpovědnost a hrozně rád, jakoby na tyhle pravidla hry jsem přistoupil. Chápu, že moje práce je extrémně kriticky hodnocená, že cokoliv napíšu, musím zvažovat každý slovo, prostě může se to obrátit proti mně, ale s tím já do toho jdu, s tím já jako vlastně počítám. Takže to je ta největší změna té profese, která se udála a vy najednou musíte vlastně být tady na to připravený a proto ta společnost má potom jako tu možnost vás kritizovat opravdu za každý slovo a proto je to tak jako jednoduchý pro tady ty lidi vybírat z kontinuálního vysílání České televize, který běží 24 hodin denně nepřetržitě už asi 8 let od té doby, co mají jo. čater 24 nebo jak dlouho. Jo, je díl už nebo, to díl Možná mnohem díl, jo, to jsem teďka zkrátil, ale vlastně neustále vlastně vysílají zprávy, pořád tam někdo je. Ta, ta, ta práce je neuvěřitelně náročná, jako v České televizi obecně jo. v televizní novinařině. A já by to nikdy nemohl dělat. Já, já jsem to zkoušel dělat <laughs> a nešlo to. A jo, Takže já mám proto pochopení a zároveň mám pro pochopení pro to, proč to lidi netolerujou? protože prostě mají vysoké nároky, česká televize je pro ty lidi s, obecně, na ní mají vysoké nároky, protože si ji a mají na to podle mě nárok jí nárokovat. A ty lidi na těch demonstracích mají vůči ní extrémně antipatický na jako postoje, mm. takže jakoukoliv jejich chybu jako využijou. A myslím si, že ty lidi z české televize jsou s tím srozumění a že mm, taky na ty vlastně. pravidla hry vlastně přistoupili. A o to je obdivuhodnější, že se snaží ty chyby natolik minimalizovat a dodávat to zpravodajství v takové kvalitě, v jaký mm. to dodávají. No jasně, já... Uh... Hlavně bych teda zdůraznil, že ty lidi z těch náměstí mají ty antipatické postoje spíš než vysoký nárok na tu televizi. No, rozhodně, rozhodně. <laughs> no, jasně, to, tam, to nebude o tom. Tím je to úplně jedno, co se tam vysílá. Jo? Česká televize je prostě nepřítel. Tam se pak dějí ty bizarní situace, že vlastně česká televize natáčí to náměstí třeba z osmi kamer. Má tam dva jo, přenosové jo. vozy a, oni, oni pořád říkají, že, že ignorujou. Uh, tohle vám v televizi neukážou. Jo? <laughs> <laughs> to je skutečně. opravdu. A, a, furt to porovnávají s nějakým, že uh, demonstraci milionů chvilek jste vysílali úplně celou jako a nějak stejně nehodnotili, když to názvy Síláte s komentářem. Není to pravda, když to pak hledáte, Jasně. tak tam jako nikdy nebylo kontinuální vysílání jako tříhodinový demonstrace milionů no, chvilek. Nebylo, no. jo, takže no, je, no, to, to jsou no. takový přání od ve chvíli, A hlavně, že o ve chvíli, kdy nějaký tam prostě, že Jiří hinek se s nimi někde hádali, nevím, jestli to, jestli to bylo zrovna nějaké ty akci, tak když za ním prostě přijde dolů pod to pódium a chce se na něco ptát, tak oni ho prostě vykřičej, Či tam hmm. prostě jakoby plní jejich jejich jako sen, aby v té televizi zazněly jejich názory, že? U toho Jiřího Hinka tam byl takový moment, jak říkám, že se jako nebojím. Jo? Tak tady hmm. u toho mi zatrnulo, ale ne, že bych se toho bál. Jenom opravdu uh, ten level toho, nebo ten ten názor, který tam ten pán vůči němu měl, mu řekl. No ale vy tady nejste doma. To není jo, prostě jo, vaše jo, jo, republika. Jo? To Až se to otočí, tak vy tady nebudete. A já jsem si říkal úplně Hergot, jako úplně husí kůže z toho jako. Kdo tady teda bude doma? kdo to tady teda. Proto já vlastně. Je to třeba argument, který e, mi ty lidi píšou a já vlastně, jak jsem říkal, že přistupuju na ty pravidla hry, tak já součástí té hry beru i, že mi píšou různé výhrušky a různé prostě jako nehezký, nehezký slova na moji osobu, padají jak do mailu, tak pod ty články na sociální sítě a tak podobně. Takže to já beru, ale vždycky, když mi třeba napíšou veřejně, jako na Twitteru třeba pod nějaký moje vlákno, nebo to, že až se tohle otočí, takže uvidím. Tak já jim většinou napíšu, co uděláte, pověsíte mě. Mm -hmm. A že jako konfrontuju ty lidi a většinou pak se stáhnou. No. Jakože už nic nenapíšu. Ne, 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 hmm. ne. No jo, tak to oni, to jsou prostě velkohubí nějaký věci, to se, to se nedá s tím asi... Ne, právě nějaký nějak... válečníci. Jo, no. jo, jo, přesně tak. Já si vybavuju, ale mě teda se z toho vždycky krev. Já si vybavuju, když, když. Jak to bylo? Bylo nějaký výročí listopadu mm -hmm. 89 a někdo natočil v metru, myslím, že na Pavláku, normálně jako uvnitř, na své stanici, takový jako, jak by, to, jak by to vypadalo dneska, kdyby tady ta STB a ten si furt byli. Mm -hmm. A byl tam mm -hmm. takový mladý vlasatý kluk v Manchesterovém saku, četl si nějakou knížku od Havla <coughs> a přišli dva pánové v civilu a už to bylo. Co to čteš, mladý? Co ty dlouhý vlasy, tohle mm -hmm. A tak jsem začal pošťuchovat a, on, a, lidi chodili, a točili to jako, když tam byli lidi, a lidi chodili okolo, tak se jako na to dívali, moc to nechápali. Já jsem říkal, já kdybych tam byl, já snad prostě hodím do ještě ty dva hajzly, Prostě já v tu chvíli, mě z toho bylo tak špatně. No, oni, je to šílený, jo. Oni ti lidé různě zneužívají i citátů různých slavných osobností, a se teď dopustím jedno citátu, a nevím, kdo to řekl, ale že k vítězství zla by aby dobří lidé nedělali nic. No, jasně. tak, tak to je přesně ono. A to se mimochodem děje i na těch demonstracích. Když jsem vlastně byl ještě, když vrábel a Reichl spolu vlastně kamarádili, nebo nějak pekli, nebo ještě, ještě si nešli takhle významně po krku, tak tam opravdu padaly neuvěřitelné věci na tom pódiu. Oni si te teď čím dál tím víc, k tomu se možná ještě dostaneme, jak jsou různé soudy tady s těmi lidmi. A padají už první tresty, opravdu za dezinformace, za, za opravdu vybízení, veřejné vybízení k násilí na různých skupinách obyvatel a tak. Teď si začínají dávat pozor. Jo, ale opravdu ještě před rokem ta rétorika byla hodně tvrdá, tam se mluvilo proti ředění národa. Jo, jo, což jo. bylo opravdu jako nechutný a tam stály takzvaní obyčejní lidé. Dávám to jako v úvozovkách, a myslím tím opravdu jako paní, která vám třeba ráno prodává housky, mm. nebo učí vaše děti ve škole, nebo mm. ne, nebo vás vyšetří u lékaře, jo. Tam byly opravdu lidi různých profesí, různých sociálních skupin, prostě spojovalo je to na se na tu vládu nějakou, ně, nějaký a tihle lidi opravdu nedělali nic, jenom tam stáli a prostě mlčeli a koukali, jak jim někdo říká, že je špatně, že se ředí český národ, jo. Tak to je přesně ono, to jsou ty momenty, které jsou jako strašidelné. Nemyslím hmm. si, že jsou nebezpečný, že to jako, hmm. uh, dojde, protože ta česká demokracie, ať už si o ní myslíme, co chceme, tak neustále každý rok... Uh, prokazuje, jak je vlastně silná a odolná, jak všem tady těm tendencím a vlivům jako odolává, včetně našich institucí, tak, tak si myslím, že to je jako dobrý. Ale tohle jsou vždycky ty momenty, kdy je dobrý jako si to připomenout, upozornit na to a říkat, jo, jo, tohle jsou přesně ty totalitní momenty, který naštěstí se jako nevrátí a snad jsme tak silní, že se ani nemůžou vrátit, ale jako je dobrý si vždycky říct, a tady už to je, to je přesně ono. Tohle je ten závažný moment. M mě u těch lidí, kteří poslouchají to rodiny národa a mlčejí a a neodejdou, vlastně je vždycky hrozně zajímalo, jestli s tím teda souhlasí, a jestli to nechápou, anebo prostě nevnímají, protože víme jak lidi jako jak mají no. jako schopnosti poslouchat. Je jo? to kombinace všeho, no, si myslím. Asi jo, jo, asi jo. Nechci je paušalizovat, no, jasně, ale jako jasně. rozhodně tam tam, zazní, tam vám zazní nějaký spektrum názoru, jo? protože když vlastně jediný, co vás spojuje, je nenávist vůči současné vládě no. a vůči současnému světu a třeba vůči Ukrajině, jo? protože ten rozdíl mezi Vrábelem a Reichlem je ten, že zatímco Vrábeli otevřeně pro ruské, tak e, Reichl je jenom protiukrajinský. On mm -hmm. prostě nemá rád ten režim, mluví o něm opakovaně jako fašistickým. Což je ale a... ruská propaganda, že? Ano, ale on si dává, ne. ano, ano, samozřejmě, jsou tam ty prvky úplně stejný, ale on si dává pozor, aby prostě neřekl, e, jako Vladimír Putin byl vyprovokovaný třeba, jo, mm. že jako tam má tu hranici. On nechce dodávat zbraně, což jako přestat dodávat zbraně na Ukrajinu v, tu, v tuhle situaci je de facto prostě kolab kolaborace s Ruskem, ano. souhlas s tím, aby prostě Ukrajina zmizela z mapy a byla prostě jako pře na tím Ruskem a... E, vlastně povolování Rusům k tomu dělat si choutky na další státy, které jsou prostě od nich hmm. na západ, jo. Na nás, na pobaltí, na Slovensku, nás, přesně ano. tak. A k tomuhle tahle věta vede, jo, přestaňte dodávat zbraně na Ukrajinu, jo? ale... E podle mě tam je pro ně narýsovaná ta hranice, kdy jste proti ukrajinské a nejste ještě otevřeně pro ruský. Mm, mm. když to vrábil vyloženě jako hlásá, hlásá o tom, jako je vyloženě proti, americké silně protiamerický, říká, že obraná smlouva mezi prostě Amerikou a, a českém, kterou uzavřeli vlastně nedávno, nebo před, před týdnem nebo dvěma tak nějak, týdny, no, no, no. tak je útočního charakteru, je to zvací dopis prostě jo a tady ty řeči, tak to je, to je podle mě už jako čistě jenom jako pro ruská mm. pro propaganda. Jo, tyhle ty ten Paroubek, teďka někde mám pocit. Oni tam mají jako blízko, protože Paroubek vysílá svůj kamarádku Janu Wolfovou, což je taková obskurní postavička, taky na ty demonstrace, ona tam sbírá mm. pod nějakou petici. Paroubek teďka vlastně cilí tady to anti systémový, uh, svoje hlasování a výpadky, balí do boje za práva důchodců. Jo, on bojuje o no. důchodce, protože samotný mojemu 70, vypadá teda výborně <laughs> na 70. <laughs> to je a, ale jako, jako Jiří Paroubek má úplně tady tu jako komunistickou dikci, jo, opravdu vrazy z Wall Streetu a Já, tady ty hlášky, jo. Vlastně mu nezbyl nikdo z té sociální demokracie. Michal Hašek, taková obskurní postavička ten vítal z Brna. noční vlky, že jo, naposledy takhle nebo ne naposledy. To ale... úplně nevím, ale je to takový ten člověk, co, co, pekl se Zemanem proti, proti Sobotkovi, co několikrát zapřel Jasně, v České no televizi. to, bylo nádherný. No, no, no. A to, byla to... skvělá práce České televize. Ano, je to, kodem. držitel, je to držitel <laughs> nějakého vysokoškolského diplomu z Maďarska a tak, jo, takže <laughs> tady ty lidi, tak ten jediný mus byl stejně s ním nešel na to pódium, se nechal vyfotit a byl jenom dole. Hmm. Takže je, nad ním zlomila hůl i ČSSD, jako i ta stará ČSSD. No a pak tady jsou komunisti, že jo, který prostě mají Kateřinu Konečnou, uh, která je taky jako, to je prostě full scale jako ruská propaganda. No včetně včetně Matěje Stropnickýho, což je, což je v podstatě jako kremelský krtek jako jo. v Praze. Nic uh, jiného není. Jo, což je, což je jako zajímavý, uh, On stejně jako ten Vrabel vlastně, že ho nějak po, vozili, pomáhali úprchlíkům úplně z kraje války v obam. Uh -huh. uh, u toho Stropnického, nevím, Vrabel... No, Stropnický je, měl na zámku ubytovaný nějaký rodiny. Vrabel je no. vozil uh, v dodávce, on tehdy Aha. dělal picaře a, Aha. a ty Ukrajinci mu pak pracovali v té pizzerii. Jo, takže, takže to byl nábor levný a, pracovní a bral síly. Na ně, bral jasný, na ně ty jasný. státní dotace uh, na, na no, uprchlíky no, no. A vždycky o tom mlčel, až teď u soudu se tím hájil. To byl hrozně komický. No, to. Musel to vlastně vytáhnout a tím pádem, když už se to objevilo u soudu a byli jsme tam i novináři, tak mu celkem správně došlo, že bychom mu to začali omlacovat o hlavu, takže ještě u toho soudu během pauz těm svým největším ovečkám, co tam na něj čekali venku, vysvětloval, jak to vlastně s těma Ukrajincema bylo a že mu šlo vlastně jenom o to pomáhat těm zmrzlým ženským na hranicích a že vůbec nevěděl, Jasný. že to je řízený de facto ředění národa, který jako tehdy nepoušil už tyhle slova, jo, na půdě soudu, naštěstí, ale říkal, že vlastně to byla řízená, řízený transport Ukrajinců do Čech. Jo, to no, někdo jasně, řídil, ano, protože ano. konspirační teorie jsou další jako bod, výborný. který mají tady ty lidi spojený. A on teda na to bral pak nějaký ty dotace na ně, jo? Na všechno to... možný, tak no, Vrabel vlastně je zároveň člověk, který k sobě poutal strašně moc anti-covidistů, jim říkáme, co mm, jsou mm, ti, ti, lidé, kteří se stali známými a zajímavými pouze tím, že protestovali proti všemu, co dělala vláda během covidu a to jim zůstalo doteď, i když už vlastně covid není skoro dva roky téma tak oni pořád to vytahují, pořád chtějí někoho hnát k zodpovědnosti, pořád na to nevěří, pořád vlastně uh, jsou proti tomu, ale Ladislav Vrabel měl právě během covidu zavřenou pizzerii a od státu získal asi 2,5 milionu korun. Hmm. na kompenzacích, takže to tomu má... to tomu nevadilo tehdy, jo, jo, jo. Jakože vlastně. Ale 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 bylo to špatné, no, hmm. takže to jsou tady ty tady ty moji, moji různí kazatele z Václaváku, na jejich chodím, a potom na Twitteru <laughs> mi nemůžou zapomenout, že píšu to, co vidím, to, jo. co slyším a to, co si o tom myslím, protože si myslím, že na to mám právo jako člověk. No, ježiš. E, No, Stropnický se, že jo, teďka ještě vystupoval někde e, s trikolorou? Ano, on taky... byl, myslím, že byl hostem studia Trico, což Tricolora sama o sobě hlásí, že je jako pravicová strana. Mm -hmm. Byť to, to jsou prostě jako jenom, to jsou v podstatě, to je, kdyby se ta strana jmenovala za Putina jako jedna, tak, <laughs> tak by jako mohla, jo, to je opravdu, to, jako, mohla, se, jo. to je opravdu jako tam, tam už jako nula nějakýho skrytí, že by vůbec byly na straně jako Západu a Česka. Mm. E, No a teďka vlastně 3. nebo 2. května vystupoval na akci s Kateřinou Konečnou, takže asi s komunistama, jo, takže Matí mm. Matěj Stropnický mu je to jedno, Matěj Stropnický je opravdu jako pouze hlásná trouba Kremlu a já jsem mu začal říkat, že to je uh, ta, um, no, bolševická aristokracie. Jo, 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 jo. Můj takový termín, <laughs> který si myslím, že ho vystihuje, že za peníze rodičů e, nakoupený zámek e, spravuje, a ano, z toho zámku ano. hlásá proti jak vlastně českému státu, proti kapitalismu a proti kolektivnímu západu. Mně se k tomu jeho setkání s tou Kateřinou Konečnou hrozně líbil citát z Černých Baronů, e, kdy tam e, hrabě, že říká nějakému tomu Lampasákovi, e, on ho o, ostouzí, že jsou, že, jsou, že, jsou, že je a On říká já jsem feudál to to, pod, poručíku nebo. To je už asi. Nepřítel mého nepřítele, můj můj nepřítel vlastně platí si pro Matěje Stropnického, hmm. pro kterého je nepřítelem úplně úplně kdokoliv, včetně holícího strojku. Jako. Takže tam jako. Tam, tam nemám pro něj jako zrnka pochopení pro to, co ten člověk dělá. Hmm. Asi se mu stalo něco hrozného v životě. Jo, te, jinak, jinak to nemůže. Nechci spekulovat, nechci, nechci jako to, tohle nějak rozebírat, nevím, je mi to jedno. Ne, ale... Zrovna u toho člověka, který bez pochyby je inteligentní, uh, asi tady měl nějaký představivo, nějaký jako uh, ekologickém uh, jako zlepšení země, což nevím, jestli jo nebo ne, nevím, uh, tak tomu se fakt musel něco dostat, protože je Těžko říct. Uh, já ještě pochopím, že tomu jako... Protože já mám u něj pocit, s jeho jakoby fanatickým vystupováním, že on tomu jako upřímně věří, že to mm. není jenom zaplacený nebo něco. Je to možné. Ale nevím, um. jo, Na druhou stranu na, ty názory no. jsou tak daleko, že to už... Jo, jo, jo. A, a to je jako další věc. Já vlastně uh, u těch demonstrací všech chápu to, že uh, celkem upřímně chápu, že prostě jsou straně ty lidi na vládu. Mm -hmm. no, často mají i jako proč. Určitě. A je to legitimní, je to v pořádku, ale jako jak musí být člověk hloupej, zaplacený nebo prostě nechápající svět, aby, aby, aby neviděl, co se na tom východě od nás děje. A aby prostě jako se tvářil, že se to buď neděje, nebo to sch... naopak schvaloval, nebo ne naopak, prostě schvaloval. A, a, a byl jako OK s tím, že se jako zabíjí děti, který v noci spí ve svém paneláku doma v postýlce. Tam je totiž to, že to Česko bylo jako syst pod systematickým útokem posledních 10, 12 let jako opravdu full scale uh, ruský hybridní no, války. To bylo, jo. To bylo. A to teda zakořenilo mnohem hloubště, než jsme si byli jako všichni ochotní připustit. Opravdu už od roku 2008 ta iniciativa ne je základná, prostě a ještě jako předtím, tak ty rusové tady působili opravdu hodně silně. Takže ti lidé jsou prostě opravdu obětí ruské propagandy a oni nevnímají tu válku vůbec jako skrze nic jiného, než jsou ty kanály, které k něm promlouvají skrze jako hromadné maily, skrze nějaké WhatsAppové skupiny, skrze Facebook, skrze právě tady ty kazatele, jako je Vrabel nebo Reichl. A, a ti lidé potom mají úplně jako zkreslené představy a nechtějí to ani chápat. Oni prostě, někdo jim řekl, že za to, že se mají špatně, můžou Ukrajinci, protože tahle vláda pomáhá Ukrajincům. Hmm. A oni vlastně, když ta válka začala, tak Česko prokázalo velké množství solidarity s Ukrajinou. To teda. Až, až bezprecedentní. Po přepočtu jako na hlavu a ADP no. jsme pořád jako největší pomocníci Ukrajině. Jo. Prostě v tom, v tom, jak jsme malí a co jsme tady jako dokázali hrozně rychle vyzbírat. A o těch lidech jste neslyšel. Jo, prostě ta, tím jak tomu předcházeli vrbětice, tím jak vlastně Hamáček s Babišem trošku z donucení, museli rozprášit tu ruskou ambasádu, protože už se na to opravdu nedalo koukat, když mm -hmm. už tady odpalují muniční sklady rusové, tak, tak to jako pomohlo v tom, že když ta válka začala, tak jsme se chovali opravdu jako západ. Hmm, problém je, že jakýkoliv konflikt, když trvá tři týdny, stejně tak tornádo na Moravě, stejně tak covid, tak ti lidé přestanou být ochotní spolupracovat. Takže na začátku na začátku byli ochotní spolupracovat, ale prostě, jak už ta válka trvá dlouho a opravdu oni systematicky neustále dokola slyší, že vláda pomáhá Ukrajincům a ne jim, tak, tak potom to opakují. Jo, já jim to vlastně nemám za zlé. Hmm. Nechci po nich asi, aby se nějak dovzdělali jako v tomhle, protože prostě je to zase nad nějakým jejich horizontem. A znovu, já se nad ně jako nechci povyšovat, nechci snižovat jejich uh, intelekt, ale... To, je, to prostě není to to není jako názor na válku na Ukrajině nemůžete mít názor to je jako nemůžete mít názor na to um, co je slunce jo prostě no slunce, právě, slunce no je planeta a na Ukrajině probíhá prostě válečný konflikt slunce kde není, je, slunce není planeta uh, ježíš maria já jsem Jste jak babiš já jsem jako babiš slunce <laughs> je hvězda samozřejmě ježíš ježíši kriste uh, Přesně no, Ale, ale rozumí víc. No, vidíte to, já se o nich bavím a úplně úplně se snažím na, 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 na tu mentální úroveň Andreje jo. Dneska jsem ještě překládal nějaký jeho vyjádření, protože bylo moc učesaný tak do jeho řeči. To je jedno. No, takže ty lidi prostě to mají tady na té úrovni, že prostě na válku na Ukrajině můžete mít názor. No. Ne, ne, jako ano, můžete mít názor na aspekty té války, Jasně. ale jako ne na to, kdo je uh, agresor, kdo je oběť a komu se má pomáhat, to je naprosto. A že se to děje, protože někdy jsou furt schopni to popírat jenom ten jo, samotný je fakt, že se tam prostě válčí. Protože jo, ale jako to ty, jsou... Těch 10 milionů lidí asi uteklo na západ jen tak z plezíru, no. a všechny ty záběry ve všech televizích světa jsou vymyšlené. Jo, a ty jako, lidi už jsou podle mě úplně ztracený. jako. ty no, ty ty asi ty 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 jestli se on zase odvolá, nebo nevím, to, to uvidíme, že pokud by teda měl tu podmínku s tím odkladem na rok a půl, že dokáže rok a půl sekat latinu? Nevím? Ne, určitě ne. Hmm. Já čím dál tím být, jsem přesvědčený podle toho, jak jsem ho sledoval, že ten člověk chce jít do vězení. Jo. jo, z nějakého důvodu. Jakože se tam schová před svými věřiteli. Myslím, že se to v kecech nějak jako toto téma. Nebo před tam? Srbama. <laughs> protože bych ano, on on taky vstrosku, taky v si myslím, že já, mě, já se nebojím o něj tady v Čechách, ale nevím, co dělá za aktivity v Srbsku a tam se končí s kulkou v hlavě no, prostě. Vlastně. Takže <laughs> já si myslím, že on chce do vězení možná za sebe chce udělat nějakého mučedníka, protože on tu rétoriku nemírní a on dřív nebo později něco podobného řekne hmm. a, a ty soudy budou pokračovat dál a on se do toho vězení tady, tady tou spirálou dostane. Jo, to, to je nepochybné. Ne, neumím si představit, že v den soudu Kdybyste vlastně souzen za to, že šíříte dezinformaci, tu dezinformaci jako třikrát zopakujete, jo. <laughs> a ještě přidáte nějaké další jasně, věci, jasně. Že, že jste člověk, který je jako ochotný se polepšit a že by mm. na vás fungoval ten trest tím jako polepšujícím způsobem. Mm. A v momentě, kdy to nefunguje, tak ten soud prostě sáhne k té vazbě, vazbě, k tomu vězení. A jo. to se jako asi stane, ale. Jako nevíme, uvidíme, třeba ne, <laughs> třeba ne. to prozře. E, bavil jsem se o tom, že vlastně asi nikdo z nich není reálně nějakým ohrožením demokracie, svobody nebo vůbec jako České jako takového, protože jsou buď neschopní, anebo to sami nechtějí, chtějí si jenom jako vydělat ty, ty prachy od státu skrz třeba volby, pokud se jim mm. to povede. E, a když teda odlídeme od toho, že se jich asi nemusíme bát, tak který z těch z těch jako vůdců je z vašeho pohledu, sledujete docela zblízka, jakoby Nejvíc nechutnej, nebo nejvíc jako hrozivej? No, asi ten Jindřich Reichl, mm. jo, protože. On umí mluvit. Já jsem si takhle, já, když jsem koukal na Vrábela, protože na něj koukám díl, protože on je tady on, v tom biznise. On to začal vlastně víc. Je tady v tom než... biznise trošku díl, než... <laughs> i když ten Reichl tam byl od počátku mm. a i v Covidu. Zatímco Vrabel nebyl tolik výrazný v Covidu, ten tam teprve to, tak Reichl už se tam angažoval, ale pořád jako právník. Tak Vrabel na mě působil naturelem jako domácího násilníka. Takový ten chlapík, co má takový ten samolibý úsměv a pak Manipulator, ma, manipulátor a pak mlátí tu ženu, která od něj nedokáže utíct. Teď jsem teda viděl jeho manželku a vím, že generálem doma je ona. Jedno, jednoznačně. Jednoznačně. Jako Takže absolut. on to má jako koníček, on se tím realizuje. Já si myslím, já si myslím že on se to. Ta... Když to Jindřich Reichl je opravdu jako, opravdu jako manipulátor vyznavač konspiračních teorií, on podle mě jako si libuje ve všem možném, já když, on když si na to občas nedá pozor, on si hodně hlídá, co říká a hodně mm. jako pracuje s, s každým slovem, um, hodně na sobě pracuje, to on opravdu jde jako cíle mě si pro ty peníze z Evropské unie, Pojď počítám, že by se tam i teoreticky mohl dostat, nebo si šáhnout na nějaká zajímavá procenta, jo, jo, dostat jo. nějakou státní kompenzaci, to si myslím, že jeho cíl, a koupit si druhé, ne třetí, čtvrté Porsche, <laughs> že to si myslím, že je jako smysl jeho života. A upíš, Česko proti chudobě dalším Přes, novým, novějším Porsche. Přesně Poršáke, tak, no? přesně hmm. tak, které já mu osobně závidím, jak píšou lidé na sociálních no, síti. já mu vlastně asi i závidím, já se za to nestydím. Já ne, mě a. auta nezajímají, no, že mě to jedno, jenom mi to přijde vtipný, když někdo přijede do Děčína v Porsche <laughs> a říká tam lidem, že umřou hlady, jo. to je opravdu, vrchol toho, čemu říkají chucpe ale kdo jsem já, bych ho soudil. Každopádně on opravdu jako manipuluje ty lidi a miluje konspirační teorie do té míry, že on tam opravdu vděčně najednou řekl větu, že za to, že platíme kartou, může 11. září, Znači, já jsem to jako vyprsk smíchě. Říkám, ale... A on, a to by bylo na další povídání. Takže on je jako tady v těch všech, všech konspiracích jako deep state a, a tak, jo, fakt jako ponořený hluboko. A to si myslím, že je ta věc, která ho jako která mu neumožní přerůst ten svůj stín, protože on vlastně v jádru je takovýhle jako naiva, který, hmm. který, věří jako tomu, že, že je to celý nějak řízený. Jo, ale, ale není, to, není, to, to neschopný člověk už v tom, jako nakolik peněz si sáhnul různýma svýma způsobama a tak, takže, takže ten je jako opravdu nepříjemný v tom, že jako fakt ty lidi balamutí, opravdu jako silným způsobem, má to propracovaný, takže má jako širší záběr. Je otázka, co se stane teď, když tu rétoriku vlastně úplně umrtvil, jo, kdy to je jako víc, opravdu se stylizuje do toho tradičního politika, kdy se stylizuje do toho Tomio Okamury, chce být Tomi Okamura. Problém je, že Tomi Okamura je mnohem lepší řečník než hmm. je Třich Reichl a je mnohem a mnohem pracovitější a má to mnohem víc vydřený. A taky ty struktury, který budoval, když šel do té politiky, tak měl mnohem líp jako od základu. Ten Reichel to dělá za pochodu, má prostě hodně peněz, který do toho vrazil, v objíždí republiku a staví ty, ty centra, ty moci na jako opravdu úplných, úplných, figurkách. Jo? Já když jsem viděl, který lidi mu to dělají v Děčíně a Vansdorfu, tak to je opravdu směšný. Jo? Mm -hmm. tam jako je tam samozřejmě krajní pravice, nějaká jako z toho města, byl tam Jaroslav Foldina, prostě fanoušek nočních vlků. Tady ty lidi, ty motorkáři kolem Čínský, taky samozřejmě jako Fanděj Reichlovy, tak on se opravdu obklopuje už od začátku tady těma lidma. A když vidíte tiskovky Strany Pro, tak vidíte, že jemu nedošlo, že to, to co ví Okamura, že v tom hnutí musíte být aspoň tři nebo čtyři lidi, kteří jsou schopní mluvit. Jo, jinak vás jo. to sežere, jinak prostě se objevíte mí mírové Reznerové a celá ta strana najednou působí jako absolutní cirkus, kterým je, ale, ale vy musíte maskovat a dodávat těm lidem jako pocit, že vaším zvolením něco můžete někdy změnit, byť to je noční Mura Tomioka Muré, že by někdy o něčem reálně rozhodoval. On prostě chce být takový ten antisystémový člověk, co bere ty štědrý eh, příspěvky od státu, kupuje si za ně Aston Martiny, Tomioka Muré, Aston Martin guy, mm -hmm. Uh, takže jako toho baví a třeba... Což je myslím ještě dražší než Porsche Je možná. to ještě dražší, Ta, taky nevědělá. to dělá díl ten Okamura <laughs> a hlavně on, on je na ty auta taky vysazený, stejně jako Reichl, tak Okamura je. A, stejně a... jako já jsem selek. <laughs> ne, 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 já právě, mě ty auta fakt nezajímají, ale uh, tam je vtipný to, že Tomi Okamura nedostal ten místo předsedovský post ve sněmovně, ke kterému náleží auto s řidičem a on ho teď nemá a kvůli tomu jim obstruuje. To je vlastně pravda. Ano. To on obstruuje kvůli tomu, že nedostal auto. Ano, ano. To je boží. Ano. To je jediný, co ho reálně štve. Jako samozřejmě chce té vládě házet klacky pod nohy, <coughs> ale uh, s ním se dá domluvit. Hmm. Říkají to posla, různí poslanci, hmm. prostě napříč sněmovnou, že s tom o okamurou, a ti jakýkoliv, tak v, tom, v těch kuloárech se s nima prostě domluvíte. Oni řeknou, hele, budeme vás obstruovat dva dny, ale pak vám to prostě nějak jako necháme. Teda, jo. No, protože kdyby to přepálil, tak taky si ten biznis zničí. Přesně jo, tak, nevím, a taky nevím. ho to nebaví tam být prostě tři dny, <laughs> když, i když vládne hovořit sedm hodin bez močení jako pravý samuraj. No, takže vypadá to, že vláda nepadne, rozhodně nekluju těmhle těm šaškům. Ne, tak vláda, vláda možná padne, hmm. Možná neuvidíme, ale rozhodně nepadne jako na vnější, poput. Možná se rozhádá zevnitř. Já jsem tady neřekl jednu věc, že to já na ty akce chodím a dělám si z těch lidí trošku legraci, trošku jakoby zesměšňuju to, co tam ty lidi říkají. Ne, nezesměšňuju, ale uvádím to do kontextu, který, když tomu dodáte, tak to působí směšně. Tak jsem neřekl tu důležitou věc, že. V hodně těch věcech mají právo uh, ty lidi na to nadávat, i o tom mluvit, a teď myslím i ty lidi, kteří jsou na tom pódiu. Jo. Hmm. Byť, byť na to pódium chodí opravdu velký, velký přehled jako obskurních bytostí a různých postaviček, tak některé ty věci jsou legitimní. Opravdu ta vláda jako nekomunikuje dobře, nevládne dobře, neumí vyřešit vlastně to. Uh, s čím ty voliči dali důvěru, a to jsou veřejné finance, neustále kolem toho jako krouží, brousí, vypouští balonky, což je strašný slovní spojení, ale používá se čím dál tím častěji. Jo, jenom vlastně vám vám odjede premiér, vám odjede ministr vnitra, vám odjede jako x tady těch lidí, prezident někam, a najednou tady vidíte čtyři různé verze řešení důchodů a DPHčka, odvodů a paušálů a tak. Jo, takže to je opravdu jako příšerný. Neudělali vlastně nic s tou státní zprávou, nesesekali ty ministerstva, mm. neudělali vlastně nic. Mm. Takhle ona jim do toho skočila ta válka. To jo? zásadně. No. Ale, už, ale to řek, tak. už to říkají dlouho. Mm. Jo, A prostě válka tady bude. A oni už vlastně jako měli zvládnout i něco jiného, než jenom tu válku, něco jiného než evropský předsednictví. No. To se zatím vůbec nestalo. Jsou tam nějaký dílčí kroky, jsou tam nějaký náznaky, ale ta vláda opravdu jako ty lidi od ní měli absolutně neočekávat, jako nadstřelený očekávání, jo. ale mm. jako i, i versus to jim nedodala ani jako minimum, který si myslím, že ty voliči chtěli. Takže mm. je zcela legitimní proti ní protestovat, je legitimní na ní nadávat a, a různě je challengeovat a vyzývat k tomu, aby prostě dělali tu práci líp. A proto si myslím, že by se třeba teoreticky mohla rozpadnout, byť si to nemyslím. Myslím si, že jako v pohodě do úplně mm. úplně v klidu. Jo, když budou chtít, tak v klidu, no, když budou chtít, tak jo, no. jenom vla, vlastně směřují k tomu, že tady bude vláda prostě někoho jiného za, mm. za, za, při tom dalším funkčním období. Koho, to je prostě samozřejmě otázka, No, no na tak, kterou nechci odpovídat. Ne, protože ne, ne, já ji nechci to, pokládat. To není, to, to, všechny ty scénáře nejsou hezký. Mm, to nejsou. No tak my se blížíme asi do finále. Kdo z nás sledujete nebo posloucháte na audio platformě, tak si to asi nevšimnete. Kdo nás sledujete na YouTube, tak si Pravděpodobně všimnete různý technický obtíží, které jsme během natáčení zažívali. Dneska se nám přehřívají fotáky. Já tady. v tuhle chvíli vůbec nevím, jak dlouho to natáčíme, protože jsme to minimálně jednou zastavili celý a já jsem tadyhle na tomhle tom krásném stroji ztratil přehled, ale tak nějak ta hodinka to bude. Pokud by vás bavilo ještě poslouchat nás chvíli, což že myslím, že je odůvodněný, tak zaměřte na pikice akordy a tam za drobný poplatek dostanete ještě bonus a to nejenom k téhle epizodě, ale i k epizodám předchozím. Zároveň tam vydá vám newsletter, každý týden takový letem světem, co mě zaujalo, ten je gratis, takže se přihlašte k odběru, pokud chcete. A pokud náhodou nemáte potřebu ani odbírat newsletter, ani si nás předplatit teda mě, Martina Ketři, a, a, Petrose, a, a bohužel si možná předplatíte separátně samozřejmě, hmm. tak se s váma loučím, mějte se krásně. A Martina, za účast. Já děkuji za pozvání, mějte se hezky a předplatíte si to a ještě řeknu nějakou perličku.